Dámy a pánové, naším dalším hostem je Andrej Hryc. Andrej Hryc, jistě nemusím představovat, známý slovensko-český, česko-slovenský herec. Byl tady nedávno, když vydal svoji první knížku, on ji pořád rozšiřuje, takže teď ji vydává znova, ale v rozšířeném vydání. No nedávno, Honzo, to už bylo, to už jsou 3 roky pomaly. No 3 roky, no. Tak sem se chodí po 13, vy po 3. Marový. Ale musíme vysvětlit, proč. To je protože dárek. Andrej taky, i když není tak úplně, děkuju moc krát, i když není tak úplně moderátor, ale taky moderuje, že jo? No. Občas. Občas? Tak se taky dá do politiky teďko, že jo? No, ano, no tak to je všeobecný ale trend v Evropě. Kdo moderuje, tak jde, hele, no. Teďko. Nebo když hraje, tančí, nebo tak, tak jde. Ale vy máte tu svoji stranu, která se jmenuje Korektura? Ano. Korektura, na který je zajímavý, že zatím jste v ní sám, nebo co? Nebo no, to tak máme předpisaný počet členů strany, jo. Který zákon to vyžaduje. Vyžaduje, jo, ale nikdo neví, kde jsou. Ale já vím přesně, kde jsou. Jo? No jasně. No tak ono bychom, dobře, ale teď já tady vysvětlím našim divákům, mě to zaujalo, že jsem si přečet, Andrej Hryc loni formálně přebral už založenou politickou stranu Váš kraj. Mm-hmm. Jo? Jo. Která se ale jmenovala dřív Náš kraj. Ano. A byla předchůdcem úspěšné strany podnikatele Kolára, kdy se jmenovala Jsme rodina. Ta no, strana. Ano. Čili nejdřív to byla Jsme rodina, pak to bylo Náš kraj, pak Váš kraj. Zůstala napsaná na současného poslance za Jsme rodina. Aha. To byl pan Čolinský. A vy jste ji koupil nebo pořídil v září 2018, převzal s názvem Váš kraj. Oni byli Jsme rodina, jste ji přezval jako Váš kraj. A přejmenoval jste ji na Korekturu Andrej Hryc. Ano. Čili to bylo Jsme rodina, Vaše rodina, Váš kraj, Náš kraj, teď je to Korektura. Ano. Taková jednoduchá cesta, jak s politickou stranou nakládat. A teď je to Korektura Andrej Hryc se to má. Ano, tak já vám to vysvětlím. Tak, to budu rád, jestli to půjde, aby jsme nedopadli jak s těma nádražíma. No, to je takto. Já jsem v jedné chvíli se rozhodl, že ukončím vlastně svou divadelnou kariéru. A prostě jsem hledal, co by jsem robil. A keďže ta politická situace je velmi napětá všade a jsem si povedal, že posledních 5 rokov svojho života hádám by som mohl venovať svojej vlasti. Mám 3 vnukov a chcel by som im dopriať, aby keď budu mať 20 rokov a já tu už nebudem, tak... Takhle, vy jste si dal těch 5 let, to jsem se chtěl zeptat, jako, že 5 let pracovat pro stát, anebo že jako jsou posledních 5 let vašich 5 let? No tak najbližších 5 rokov, no, najbližší 5 ročnice, aby jsme se dohodli. No, abyste pak nebyl překvapený, že nemáte co dělat. No, tak ne, to já strach nemám. No a prostě tak jsem si povedal, že blíže se volby do Evropského parlamentu a povedal jsem si, že toto by bylo místo, kde by som já vedel být užitočný pre svoju vlast. A jsou taky dobrý prachy, ne? No tak primerane v okolnostiam, hej. No a keď som sa o to začal zaujímať, tak som zistil, že vlastne by som sa tam mohol by som kandidovať do toho Európskeho parlamentu len ako kandidát nejakej politickej strany. No a keďže na Slovensku neexistuje žiadna politická strana, s ktorou by som ja chcel spojiť svoje meno, tak som sa rozhodol, že ja si teda pořídim politickú stranu svoj. No a stalo se, samozřejmě, no, tak urobil jsem. Takže jste šel za tím kolegou, co měl tu... Nie, to bylo trošku důležitější, samozřejmě jsem se pozrel do registra politických stran, zjistil jsem, že na Slovensku máme momentálně asi 82 politických stran, z čeho asi 30 je momentálně v likvidaci, takže takých těch žijících stran je asi 50. Ta vaše strana do Evropského parlamentu má kandidátku normální? Ano. Jo? Ano. Tam jste vy teda. A... No, my jsme velmi skromná strana, malá strana, máme jedného kandidáta, to znamená,
pana Andreja Hryce. Máte Hryce? Ano, ano. Tak zaplať pánbu, že jste ho urvali, ale... Čili máte jednoho kandidáta. Kdybyste se tam dostal potom do parlamentu evropského, tak plánujete, že budete se účastnit i voleb na Slovensku? No tak no je to takto, že... Vy jste museli se na druhýho člena nějakýho, který by kandidoval na Slovensku. Nie, nie je to tak. Já jsem natolko sebavědomý, že si myslím, že ma zvolia do toho Evropského parlamentu. A teraz je len otázka, že koľko voličov ma zvolí. Aha. A povedal jsem, že urobíme to prostě jako test. Aha. Test politického výtlaku môjho mena. Uh-huh. To znamená, ak získám v tých, v tých evropských volbách 30 tisíc plus jeden hlas, tak našu stranu povedem do parlamentných volieb na Slovensku. Aha. Ak nie, no tak asi strana splynie s nejakou inou, samozrejme dnes opozičnou stranou, pretože s tými, čo to tam na Slovensku dneska riadia, ja nechcem mať spoločné vôbec nič. No a tak ty volby jsou v květnu? Ano, 25. Už jste si dělali nějaký průzkum, nebo dělal vám někdo, jak to s váma vypadá? Nie, já si myslím, že toto nie je podstatná vec vůbec tejto chvíli. Já si myslím, že moje jméno je dost dobré platidlo na Slovensku. No. Myslím, že ma celkom ľudia dobře poznají a vedia, že sa nebojím povedať nahlas, čo si myslím, protože ma poznají dlhé roky. A vedia, že sa nebojím tresnúť pestiou do stola. A že prostě jednoducho jsem taký, jaký jsem a chcem samozřejmě oslovit tých, tu velkou většinu voličů, kteří nechodí volit. No a to jsem chtěl říct, kolik chodí na Slovensku volit lidí? No vidíte, prezidentské volby teraz boli, no tak... No prezidentské je co jiného? No počkajte, to je jedno, no tak to je to volby jako volby, že? No nie, volebná no, účast je volebná účast, že? Já vím, ale no, volební účast, když to o prezidenta, jak to lidi vzrušuje víc než evropské volby. Napriek tomu se zúčastnilo prezidentských voleb teraz len 42% oprávněných voličů. To znamená, když si uvědomíte, že 58% se to oprávněných voličů nešli k volebným urnám. Prečo? No lebo jednoducho neznášají ten partokratický způsob existence politické na Slovensku. A v Čechách to nejlepší. To je stejný, no a druhá věc je, k těm evropským ale... chodí ještě míň. Prosím? K těm evropským chodí ještě míň. K evropským volbám chodí méně lidí proto, lebo volič nemůže volit toho, koho chce. Jo. Kolik potřebujete hlasů, aby vás volili? No to kolik, to je tak jako... No tak odhadem. No, tak vám povím, při minulých volbách ten Maroš Ševčovič, kterého zvolili teda velkou většinou, dostal 65 tisíc hlasů. 65 tisíc. A ten poslední poslanec 13., který už 5 rokov tam nič nerobí v tom parlamente, ten dostal 14 400 hlasů. Takže v tomhle rozmezí to bylo minule. To bylo v minulých volbách. 14 400 hlasů stačilo na to, aby toho člověka zvolili do parlamentu. No tak já jsem před 6 rokmi urobil peticiu, odsudili kolegu Cinkotu. Cože? No jednoho našeho kolegu, herca Dušana Cinkotu, který přišel do nějakého průseru s drogami. Odseděl si to, prostě vyčistil se od toho a prostě zamotali do nějaké konstrukce a zobrali ho jako recidivistu a naparili mu 8 rokov na tvrdo. Aha. A takže já jsem byl informovaný o té věci a viděl jsem, čítal jsem jeho spis a já jsem si povedal, že prostě ta naša prehnitá, skorumpovaná justícia na něm chcela ukázat, jakože jaký jsou spravodliví. No tak mu naparili exemplárny trest, tak já jsem vypísal petíciu za nespravodlivo odsudeného kolegu herca a svojím menom jsem se zaručil, že ten chlapec dostal neprimeraný trest. Ano. Tu petíciu za 2 týždne podpísalo 14 tisíc ľudí. Preto, lebo já jsem se za něho zaručil. A Andrej, vy jste ale se uspokojený, ne? No pozrite sa, keď nič iné, tak som mu zachránil život. Ne, tohle určite, ale no, tak celkově, jak vždycky skončíme u toho, že vlastne díky tomu, že ste to byl vy, Andrej Hryc, tak to dobře dopadlo. No, ano, určite. No, no, tak, ale... Objektívne řečeno, no, prostě... No, ale taká je pravda. Hryc je dobrá značka, no, ale dá se zdelať. No, dobrá značka, ale vy si musíte... Vy sama pýtate, či získam, koľko získam hlasov. Ne, ja jenom, a ja hovorím, že ten jeden politický prostě nominant,
ktorý získal 14 400 hlasov, 5 rokov sedí v parlamente, nepočul som o ňom, že by tam niečo... Tak on je uražený, že dostane jenom 14 000. Ano, tak je tam dotčený a čeká, jestli dostane víc teďko, no. Tak ja samozrejme vec ako... A tak ja myslím, že máte šanci, človeč. No ja som to presvedčený. Na vás je pekný, že sa s tím nepázete, to ja mám na vás rád. No prečo však, ja sa nemám za čo hambiť, ja som 50 rokov budoval svoje meno. Urobil som niekoľko významných projektov, párkrát som narazil, skrachoval som, prišiel som o peniaze všetkých, ktoré som zarobil. A som tu, a som tu a som, chcem byť príklad pre všetkých tých ľudí, ktorí bojujú s exekúciami napríklad. Ja som bojoval 7 rokov s exekúciami. Ja chcem byť príkladom pre tých, ktorí museli vyhlásiť bankrot. Donald Trump 4 razy vo svojom živote vyhlásil bankrot aj americkým prezidentom. No a jenom jeden, ne? No ja len jeden. Môžem byť kľudne europoslancom, ale naozaj tá moja strana má vo svojom programe proste ochrániť tých slabších ľudí, ktorý dneska nikto nechrání. Všetci na nich kašlu. Tak to je. Andrej Hric. Tak. A. Já teď, dámy a pánové, poprosím Kateřinu, jestli byla tak laskavá a zaspívala nám na závěr, jak nám slíbila. Můžu poprosit? Za to, že jste si se mnou tak hezky povídal. Rád. No, máme naplánovaný víkend, no. Ta limonáda je moc dobrá, ale strašně kyselá. To tak se vám zdá. Každému chutná tak, jakou má duši. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you, alone, boop, boop, be-doo.